pomůžu, ano, pomůžu, tak, šup. Výborně. Tak a tahej, výborně, tahej sama, ruce víc od sebe. Ruce nechej víc ve vodě, ne, ať to nevisí, hoď to do vody. No vidíš to. Jo! A velkého si chytla. Jo? No velkého. Ty jo! Akorát ta ryba neutíká. Kam utíkáš? Kam utíkáš? Mami, tak teďka už nemám strach, jak jsem to zkusila. Nebo já ji pevně držím, ať nikam nezdrhá. No počkej, teď to už povol, Kristi, mi se to blbě to ryžne. Povolím. To je. Mami, ani jsi mi nemusela pomoct toho škůdnou. Nemusela, no. Jo, já už vím jak. Já už vím jak na to.